User joined your channel. Should I say? Co tím asi chtěla říct, jo? Drž piču. Dá nám to kazil, ty vole. User joined your channel. User left user your channel. Kde je vyskruvený, že brá si jebám, že si myslíš, že to jako můžeš nahrávat? Drž piču, ty čuráku, kámo! Ty drž piču. Dali do žitě, ty kurvo, jedna vymrdaná. Komu ty to vypráváš? To je snad jsme asi neměli říkat, lol. Kámo, děláte piču! Vy jste fakt řekli heslo? Kámo, vy jste hrozný čurác! No ale to kokot, vole, čum na ten nickname. Čurák jeden. A tu vlečku tam byla umena. Kokot jeden, slovenský. Jseš, Paťo? Piču! Surfa na longu jak čuráci, se tam drží za ručičky, kreténi, vymrdaní. Co je tam nějaký? On je na midu, on je na midu! Kurva! Ne. Kurva! What the fuck? To kolik fakt? Jsem ti dal, ty? Jak? Mě co mohlo zabít? To jsem nesad hápí, ty. To sranej pes. Ty má málo, ty. To si dá Nick pes. Málo, jo? Ty, tak jsem... ten druhej má málo. Píčo, má 20 hápek, to nejde. Já nevím, co mám dělat. Spičenej sír, zasranej. Tak já mu dám ze 70, ale on má málo. To vyhrát. Je na midu! Mid. Dva mid! Víš kámo! Štipni! Nejsem vůbec med. Vůbec jedna, nejsem. 1.52 dan umíre. Dám vole med. Kámo, pojď vole. Omelka! Skoro. Čurák vole, mě nemůže trefit. Zabiju všechny, sledujte vole, headshotky jedu. Já to je vole, já to fakt je vole. Čurok! Ne, Dan nepřibíjí. Přibíjí jenom headshotky. To je piča vole! Skurvenej čuráko! Sráč jeden vole! Kokote vole! Kokote, lol, what the fuck? Piču!